Krásný sobotní večer vám přeje Kateřina. Vítám vás u pravidelného losování číselné loterie Euromiliony s dnešním datem 1. prosince 2012. Jen vás upozorním, že losovat budeme za přítomnosti státního dozoru a notáře. A pokud máte s námi vsazeno, přeji vám hodně štěstí a držím vám palce. Losovadlo se všemi míčky máme připravené a můžeme začít losovat. Z prvního osudí losujeme 7 čísel z 35. A prvním vylosovaným číslem je číslo 30. 11. 35, 9, 14, 32 a 29. Ze druhého osudí losujeme jedno číslo z 5. 1. Před námi je závěrečná rekapitulace. Z prvního osudí jsme vylosovali těchto 7 čísel. 9, 11, 14, 29, 30, 32 a 35. Ze druhého osudí jsme vylosovali číslo 1. Nyní se podíváme na tabulku předpokládaných výher. Z té vyplývá, že nejvyšší výhra je ve čtvrtém pořadí více jak 73 tisíc korun. A v příští hře hrajeme o úžasný jackpot 170 milionů korun. Nezapomeňte, že i vaše sny se mohou splnit. Přeji vám krásný večer.